Dobrý den, ahoj všem. Jsem posluchač hudby, posluchač náročný na kvalitu hudby, posluchač náročný na kvalitu zvuku a právě proto mám kompletní sestavu značky SROL a dnes mám skvělou příležitost u sebe doma přivítat konstruktéra a majitele a výrobce pana Šrola. Takže pojďme si k němu sednout a popovídáme si. Mě strašně zajímá ten efekt. Jako posluchač slyším naprosto jednoznačně. Všechno je lepší. Separace nástrojů, nezávislost na hudebním žánru, plastičnost, plasticita toho prostoru, který slyším, tu hudební scénu. Ale mě zajímá, v čem je konstrukce vlastního filtru unikátní. Abych to i já jako laik pochopil. Za desítky let výzkumu elektroniky, kabeláže a reprosoustav jsem důkladně zmapoval všechny druhy zkreslení, které škodí přirozené reprodukci hudby. Ukazuje se, že nejvíc škodí všudy přítomné, stále rostoucí vysokofrekvenční rušení. Navrhnul jsem napájecí sestavu SROL Purity Quantum, která podporuje živou, dynamickou a přirozenou reprodukci hudby natolik efektivně, až to posluchače šokuje. Můj výzkum odhaluje příčiny, proč je hudební signál v audiokomponentech poškozován podstatně více než sinusový signál, který se používá k jejich měření. Díky takto zavádějícímu měření si stále někteří myslí, že například materiály kabelů nebo odstraňování vysokofrekvenčního rušení z audiosestavy nemají zásadní význam. Pro sinusový signál opravdu ne. Posluchači však mají zkušenost i s tím, že reprodukci vadí i složitější audiosignál. Lépe hrají jednodušší nahrávky s menším počtem nástrojů. Odstraněním širokého spektra nežádoucího rušení zjednodušíme signál natolik, že zlepšíme reprodukci mnohonásobně více. Filtr SROL je velmi účinný v širokém rozsahu frekvencí od audiopásma až do několika GHz. První vstupní filtr má nejvyšší účinnost v rozsahu 100 kHz až 130 MHz, kde potlačuje rušení minimálně od 90 až 115 dB. Za ním je 5 zásuvek a každá má ještě vlastní podobně výkonný filtr. Účinek 2 filtrů za sebou se ještě násobí. Například rušení přicházející od přehrávače má na cestě k jiné zásuvce také 2 filtry za sebou. Proto i rušení jednotlivých audiokomponentů je dokonale potlačeno. To ale není všechno. Pro audio účely jsou přidány další méně známé vlastnosti. Například většina filtrů brání průchodu rušení tak, že ho nepropustí do sebe a odráží ho zpět. Filtr SROL má novou technologii SAT, která naopak nasává a polcuje rušivé signály, které přicházejí na vstupní nebo výstupní svorky. Tím podstatně uklidňuje hladinu rušení i ve svém okolí. Tyto vlastnosti účinně podporují a dále rozšiřují také napájecí kabely SROL Purity Quantum. Jejich přínos je také šokující. Díky exaktnímu výzkumu jsou navrženy na maximální možný účinek až na hranici fyzikálních zákonů. Jen metodou pokusu a poslechem nelze dospět k tak účinné konstrukci. Poslechové testy jsou pro mne zásadní, ale hlavně potvrzují správné pochopení fyzikálních příčin, proč komponent zní právě takto. Zaznamenal jste nějaký praktický, třeba gramofon je docela citlivý, někdy může chytat rušení z pozadí. Kolem tohohle na to téma stejně se zaznamenal? Určitě, stávalo se, že když jsem se přiblížil a šel jsem třeba otáčet desku nebo měnit desku a měl jsem mobilní telefon v kapse, tak se stávalo, že vlastně se ten signál z mobilního telefonu promítnul až do reproduktorů. S tímhletím filtrací a s touhle kabeláží se nic takového neděje. To znamená, i tohleto rušení vlastně zmizelo. Všechny filtrační součástky jsou spolehlivé, vybrané pro téměř neomezenou životnost. Filtr je chráněn velmi pomalou vstupní pojistkou 8 A, která vyhovuje pro trvalý průměrný příkon sestavy 1500 W a 1 sekundu 6000 W. Pojistka dovolila lépe optimalizovat vlastnosti filtru pro ještě lepší zážitek z poslechu. Dále jsou tu přepěťové ochrany pro proud až 120 kA a vstřebatelnou energii přes 1000 Joulů. Systém je natolik komplexní, že přínos pro poslech hudby výrazně překonává dříve známá řešení. No, zeptal bych se, protože už to tady máte pár týdnů. Jak vidíte nějaký
zvukové vnímání s odstupem času? Tak můj pohled vlastně, řekl bych, téměř identický tomu, jak to bylo na začátku, to znamená, celkově se vylepšila ta scéna, došlo k rozšíření, došlo k vyčištění té scény, je tam mnohem větší živost, scéna je plastická, prostě, jo, to, co byly ty neduhy toho stávajícího filtru, který byl předtím, tak tohle to prostě ve všech směrech překonává ten filtr nebo tahle ta filtrace v kombinaci s těmi kabely a všechno je prostě tak, jak má být, si myslím. No. Hodně si to pomohlo hlavně u toho gramofonu, kde je to asi citlivější prostě na ten proud a to všechno tam je prostě podle mě mnohem lepší. Já jsem se ptal spíš, to myslím jako, protože první nadšení, většinou když nějaký výrobek předvede nějaké nadšení, tak pak člověk začne po čase zjišťovat, že mu na tom něco vadí. Tak v tom smyslu, jestli jakoby ten přínos je pořád vnímaný po všech stránkách kladnej i po delší době, to jsem se spíš ptal. Ne, ten přínos je stále stejný, vlastně tam prostě ke změně nedošlo. Já jsem se bál toho, že vlastně se filtr po té zkoušce odveze a já se budu muset vrátit vlastně k tomu stávajícímu, který jsem měl předtím, což se naštěstí nestalo a tím pádem jsem vlastně se nevracel vlastně k tomu, o čem jsem byl přesvědčen, že prostě není dobrý. Jako no. Takže tady prostě jednoznačně prostě přínos a jsem rád, že to je takhle, že to zůstalo tak, jak jsme to tady vlastně tenkrát na zkoušku nainstalovali, jen se vlastně učesali ty kabely, prostě tak, aby to bylo schovaný hezky a přínos jasný zůstává. A zkoušel jste to mezi tím někde jinde, na jiný sestavě, jak to působí jinde? Určitě, zkoušel jsem to ještě u kamaráda na velký lampový monobloky a anglický bedny, zhruba 20 let starý, prostě a ty monobloky byly nový a i na ty monobloky, kde byl vlastně příkon přes kilowattu, tak i na ty monobloky byl prostě naprosto nepopiratelný a naprosto jasný, bylo tam naprosto jasné zlepšení, zase ve všech aspektech, prostě nejvíc asi v rozšíření a prohloubení té scény vlastně, jako, jo, tam vlastně ten předozadní prostor a to rozšíření, to vyskočení z těch beden vlastně. Pro mě, a i tady pro zákazníka, ukazuje se to i jinde, ta nepřirozenost natolik zmizela, že se to vrací zpátky úplně k hudbě a vymizí pocit reprodukce. Je to cesta zpátky k hudbě.